na výlet do zoo? Jo! A už jste někdy v zoo byli? Jo! Dobře, tak se pustíme. Zavřete oči a teď si představte, že jste v zoo. Procházíte se, teď vidíte všechny ty zvířátka. A vyberte si nějaké vaše oblíbené zvířátko. A v to se proměňte. Já už mám jsme proměněný? Tak, dobře. Tak poslouchejte. Já jsem opička a umím tohle. A vy řeknete, ty jsi opička a umíš tohle. Tak, co tu máte další zvířátko? Já jsem kočička a umím tohle. Ty jsi kočička a umíš tohle. Já jsem kůň.
jdeme s Aničko, a jdeme s krokodýlem na výlet všichni, ano? Tak jedna. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Šel krokodýl na výlet. Koukal tam a koukal tady. Prohlédl si staré hrady. Lesíky a louky v květu. Zlukl kilo špekáčku. Pak si koupil žvíkačku. Sedl si a napsal pohled. Tak, a kdo bydlí tady?
Lev. A co o sobě víte? Že má rád maso, že živé a má hebkou srst. Dobře.